Vítejte u vysílání kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte vývoj zamýšleného obchvatu Kuřimi, kuřimští četníci a jejich muzeum a na závěr Kuřimská školní liga v házené. Současná situace s hustou dopravou ve městě je velmi sledovaným tématem. V poslední době se konečně rozhoupala situace kolem dlouho řešených příprav obchvatu města Kuřim. V minulých týdnech došlo k jedné, řeknu, příznivé změně v tom dlouhém procesu příprav obchvatu Kuřimi, a to takové, že byla z definitivní platnosti vyhodnocena územní studie, která má určit nejvhodnější trasování obchvatu. A ta územní studie, kterou nechal zpracovat Jihomoravský kraj, a nakonec vyhodnotila jako nejlepší tři varianty. A ty varianty jsou označeny jako S1, D3 a S11. A jedna z těch variant je varianta dálniční a dvě varianty s označením S jsou varianty kapacitních silnic první třídy. Ale to, co je podstatné, všechny ty tři varianty mají společné to, že dálnice D43 kolem Kuřimi a dále na D1 je trasována v historické stopě a obchvat Kuřimi je tam vždy veden jako jižní. A tyto tři studie budou tedy dále součástí zadání první aktualizace zásad územního rozvoje, která se už pomalu rozbíhá. Součástí této aktualizace bude vybrání závěrečné varianty, která bude následně projednána a měla by se stát součástí zásad územního rozvoje a být schválena v září 2020. Poté tedy, co budou aktualizovány zásady územního rozvoje, je potřeba počítat s tím, že přijdou žaloby, to je více než jasné. A poté tedy budou zásady územního rozvoje zkoumány soudně i s nějakým odvoláním, což si vezme zase několik let. A v okamžiku, kdy zásady budou platné, čili po soudním přezkoumání, musí přijít další etapy přípravy, to znamená vypracování nějaké dokumentace základní, posouzení dopadu na životní prostředí, dále proces územního řízení, proces stavebního řízení, výběr dodavatelské firmy a vlastní stavba. U těch stupňů, kde je možno se odvolávat, případně soudit, je opět potřeba počítat s tím, že ti, kterým ta trasa nevyhovuje, budou opět, řekl bych, všechny kroky napadat je odvoláním, napadat je soudně, čili jakási radost z toho, že se něco pohlo, je sice oprávněná, ale hodně předčasná. Do obchvatu města je stále hodně daleko. A jediné, v co můžeme doufat, je, že se skutečně změní legislativa, že přijde nový stavební zákon, který významně přípravu dálnic nebo obecně liniových staveb zrychlí, zjednoduší, který omezí, řekl bych, hypertrofovaná práva různých spolků, leckdy obskurních spolků nebo účelově založených spolků a jednotlivců se vůči každému kroku do nekonečna odvolávat, soudit a tak dále. Takže řekl bych, že teď je to jednak v rukou Jihomoravského kraje, jednak v rukou našich zákonodárných sborů. Nicméně se aktuální stav zatím pro obyvatele a město nijak nemění. K samotné realizaci těchto plánů obchvatu Kuřimi a dálnice D43 je zatím velmi daleko. Momentálně pro město není jiné řešení než právě stavba obchvatu. I přesto již byly učiněny kroky, které v budoucnu trochu uleví dopravě ve městě a kolem něj. Těžko pro nás vymýšlet jakékoliv jiné řešení, než je obchvat, a to hlavně z toho důvodu, že každý obchvat, každá dopravní stavba je velmi drahá a naprosto se vymýká možnostem našeho rozpočtu. Každopádně město si myslím dělá dlouhá léta hodně pro to, aby se nějaké řešení našlo co nejrychleji, aby se všechny ty přípravné práce pohnuly dopředu. To, co se podařilo a o čem už asi je veřejnost informována, to jsou úpravy na silnici 1/43, čili Svitavské silnici, které by také měly trošku zlepšit
provoz ve směru od Brna na Kuřim a od Kuřimi na Brno. Je to příprava a následná stavba tří mimoúrovňových křižovatek, jedna u Podlesy, jedna u Prefy, jedna před Lipůvkou. A tyto tři křižovatky v součinnosti s takovým malým, já říkám čtvrt obchvatem Lipůvky ve směru od Nuzířova by mohla vést k plynulejšímu provozu po svitavské silnici, k tomu, že se zkrátí nebo úplně asi nezmizí, ale výrazně zkrátí kolony, které bývají od Lipůvky nebo před Lipůvkou ve směru na Brno a naopak od Lipůvky před křižovatkou u Prefy. A toto řešení už začíná být poměrně reálné. Rozběhlo se řízení EIA a ŘSD jako investor mluví o horizontu 5 až 7 let, kdyby mohly být dokončeny. A efekt těch křižovatek by se měl projevit v tom, že pokud tedy se podaří výrazně zkrátit nebo odstranit kolony, které jsou před Lipůvkou a zasahují často až na konec čtyřpruhu a zároveň od Podlesí, od křižovatky Podlesí by vzniklo nové napojení Kuřimi na kruhový objezd u Velnes, tak by došlo k rozvolnění té dopravy, rozmělnění dopravy, přibyla by jedna poměrně komfortní příjezdová cesta do Kuřimi, kterou by asi využívala část řidičů, která dnes jezdí po Tyršově ulici a tím pádem by se mírně ulevilo i té ulici Tyršově. Je to ale jenom částečné řešení, které může tu situaci zlepšit a mělo by ji zlepšit, ale opravdu to není řešení trvalé, to je pouze a jedině řádný obchvat města. Ty křižovatky jsou navrženy tak, a všechny tři, že se dají v podstatě stavět téměř bez výluk na té hlavní silnici. Ony, ty křižovatky, leží víceméně vedle stávající silnice, takže je možno nejprve ty křižovatky postavit a potom na ně přepojovat stávající silnici a následně zase dodělávat nějaké úpravy. V tomto případě se tedy nepočítá s tím, že by objížďky byly v horizontu několika měsíců, ale byly by díky tomu jen v řádech dnů či týdnů. Je to pak ještě otázka organizace staveniště, organizace práce a snahou pochopitelně bude, aby případně vedli po staveništi na semafor a podobně několik, aby to byla tedy úplná objížďka přes Kuřim. Ale to jsou všechno věci, které teprve přijdou na řadu a bude nutno v příštích letech doladit. V letošním roce čeká obyvatele města a řidiče ještě další komplikace, a to je kompletní uzavírka ulice Legionářská v souvislosti s budováním kanalizace a následně nového povrchu v příštím roce. Objížďka pro dopravní obsluhu pouze povede po místních komunikacích a pro všechen ostatní provoz bude ta objížďka po svitavské silnici kolem Podlesí. Musím říct, že proti původnímu předpokladu, že bychom začali někdy na jaře, dejme tomu v dubnu, případně v květnu, došlo k posunu zahájení prací, jednak trvala déle příprava především do řešení majetkoprávních vztahů, dohody s vlastníky pozemků, které jsou na té ulici, protože tam nejsou pouze městské nebo státní nebo krajské pozemky, ale i pozemky privátních osob. Takže nový předpoklad zahájení prací je někdy v druhé polovině letošního roku. Uvidíme, jestli to bude ještě o prázdninách nebo po prázdninách. V letošním roce by intenzivně tedy měly být práce na kanalizaci a v příštím roce by pak celá ta ulice měla být dokončena, včetně nových povrchů, oprav chodníků, veřejného osvětlení a tak dále. Takže to bude největší překážka v kuřimské dopravě pro letošní rok. Na začátku září minulého roku získalo kuřimské četnictvo do pronájmu budovu, ve které se momentálně nachází četnická stanice. Pojďme se podívat blíže nejen na toto sídlo současných četníků, ale i na četnické činnosti a zájmy jako takové. My jsme v podstatě parta nadšenců. Dneska máte různé renaktingové spolky, kteří se zabývají různýma obdobíma historickýma a dělají odvětví automobilismu, vojáky, četníky, hasiče, prostě všechno možné. A my děláme četníky. Prvorepublikové četnictvo z Kuřimi v současné době čítá celkem 6 členů.
3 jsou z Kuřimi, 2 z Brna a 1 z Čebína. Celkově jsme se zajímali o historii Kuřimi a jeho okolí, ta nás hodně bavila a vzhledem k tomu, že se tomu věnujeme už nějakou dobu, tak lidé o nás v Kuřimi vědí. A pak jednoho dne večer u mě zazvonili chlapi ze stavby a donesli vojenský kufr, který vidíte za mnou. A ten kufr se nacházel na půdě jedné bývalé četnické stanice tady v Kuřimi a při rekonstrukci se našel. A v tom kufru byla četnická strůj kompletní. Byla v originálním stavu, téměř nepoškozená, stačilo rozkrémovat. Takže jsem se o to zajímal víc do hloubky. Nejlepší bylo na tom to, že když jsem tu četnickou strůj si vlastně obléknul, tak seděla na dírku přesně. Já už kdysi jsem viděl seriál Četnické humoresky, který se mě hodně líbil. Hodně mě to zajímalo, chtěl jsem to dělat, ale nevěděl jsem jak, kde začít, koho oslovit, kde sehnat ty věci a podobně. Tady ten kufr vlastně s tou výstrojí byl první impuls. Mě osobně to upoutalo tím, že ten četník jako takovej byl člověk, který musel být znalý terénu, místního obyvatelstva a měl to svoje okolí zmapovaný. Měl zmapovaný lidi a hodně věděl. Byl to vzdělaný člověk, musel být fyzicky zdatný, musel mít po vojně, musel to být Čech, nemohl to být člověk jiné národnosti. A celkově ta činnost toho četníka je velmi zajímavá, protože ten četník se pohyboval mezi lidmi, pohyboval se v terénu, pohyboval se mezi civilisty i v ozbrojených složkách. Další věc je ta, že vlastně ti četníci tady byli. Nám se podařilo zmapovat veškerá jména četníků, kteří tady sloužili od roku 1918 až do roku 1939 a máme jejich veškeré hodnosti a máme i roky z počty, kdy tady sloužili a v jakém počtu. Při hledání dalších členů prvorepublikového četnictva vypomohly i sociální sítě. Tím, že se věnujeme historii, dělali jsme i jiná období, tak jsem znal některý lidi, kteří se tady tomu prvorepublikovému četnictvu nebo policii věnovali, takže jsem oslovil našeho současného velitele, pana Radima Vrbu, který je z Brna, který už četníka měl hotového a tomu jsem ukázal své věci, domluvili jsme se, co a jak by bylo potřeba, on mi hodně poradil, hodně mi pomohl, vlastně sehnali jsme uniformu a už jsme byli dva. Tím, že je pan Vrba starší než já, dělá to díl než já, tak v rámci kamarádství a nějaké úcty k té jeho práci vlastně byl ustanoven velitelem, přestože není z Kuřimi. Organizaci četnické stanice a veškeré práce řídí štábní strážmistr. To je jenom vlastně náhoda, že jsme se k tomuto domu vůbec dostali, že jsme zjistili, že je volný tady v této historické lokalitě a je to jeden z původních domů. A vzhledem k tomu, že děláme vlastně tady to četnictvo prvorepublikový, tak jsme zháněli prostory a shodou okolností se nám tady ten dům naskytnul. Takže jsme toho využili. Na této ulici četnická stanice byla, ale byla o kousek dál na protější straně. Historie budovy a sídla současných četníků se datuje dlouho před začátek 20. století. Budova za pár let oslaví 150. výročí. První písemnou zmínku o domu, o koupi máme z roku 1875, takže dům je opravdu velmi starý, má více než 100 let. Jeho majitel zemřel při květnovém osvobození a vlastně zůstala po něm jeho paní, manželka, která zde žila tuším do 80. roku, kdy pak zemřela. Od té doby byl dům sem tam opuštěný, anebo tady hospodařili různí nájemníci s některými zvířaty a dobytkem a podobně, ale o dům se nikdo moc nestaral. Od toho 80. roku vlastně dům de facto chátral, protože tady byli různí nájemníci, kteří tady nebydleli a v podstatě využívali hlavně zahradu a stáje, kdy samotný dům používali pouze jako skladiště anebo prostě odložiště odpadu a podobných věcí. Jo. Takže ten dům prostě před 40 let nikdo nevětral, nikdo se o něj nestaral, nevyklízel ho, dokonce i do něj jako hodně dlouho zatíkalo, odhadujeme to právě na těch 40 let. Vedení takové prvorepublikové četnické stanice stojí spoustu nejen času, ale i peněz. My máme teda dům v pronájmu, ale majitelé jsou k nám velmi vstřícní, takže dokud tady hospodaříme a pracujeme, tak nájem platit nemusíme, což nám hodně ulehčilo práci. Hlavně nám to ušetřilo finance.
Práci si odvádíme sami za sebe, nemáme tady žádné firmy nebo něco podobného. A vrážíme do toho i nějaké své investice. Každý chodíme do práce, takže koupíme, co je potřeba, omítky a podobně. Ale zase nám třeba místní firmy vyjdou vstříc, že vědí, že toto děláme, takže nám dávají různé slevy. Samotní majitelé nám poskytli třeba trámy na střechu, střešní krytinu, co bylo potřeba na přeložení, i nabídli třeba dovoz písku a podobně. Město Kuřim je velmi nápomocno, hodně nám fandí. Teď nám dokonce přiklepli dotaci na činnost klubu, takže si můžeme pořizovat uniformy, vybavení, i vybavení sem do stanice. Nemůžeme to investovat zde do domu, protože dům není náš. Doufáme, že třeba jednou bude i s pomocí města, nebo hlavně s pomocí města, ale to je všecko hudba budoucnosti a bude se o tom jednat. Tento koníček, nebo řekněme záliba, není jen o přehlídkách a nošení uniformy. Nestačí pouze nadšení a zájem, ale je třeba si zjistit i informace do hloubky o historii a přiložit na stanici ruku k dílu. Pomoc v podstatě uvítáme jakoukoliv. Nejvíce je tady potřeba šikovných rukou a trpělivosti. Nebráníme se materiálům, finančnímu příspěvku. Hodně nám pomůže i to, když třeba lidi doma najdou starý kabát, staré věci prostě po svých předcích, po pradědečcích a podobně, než aby to vyhodili, radši donést, my se podíváme, můžou to tady nechat, jsme ochotní i něco odkoupit, ale máme omezené finanční možnosti, takže i tímto se dá pomoct. Mnozí Kuřimáci už vědí, že tady jsme, chodí už i na prohlídky, přestože nemáme oficiálně otevřeno, ale rádi vezmeme každého, když tady jsme, nebo když nás kontaktují třeba na facebookové stránce. A jinak nás vídají vlastně na akcích města nebo i okolních měst či obcí. Myslíme tím kulturní nebo historické akce, anebo prostě jdeme jen tak mezi lidi. Plány do budoucna mají četníci veliké. Jeden z nejbližších cílů je zbudování stanice ve formě živého skanzenu. Kdy prostě přijde rodina s dětmi, nebudou tady žádné vitriny, žádné šňury, žádné extra vstupné, nic takového. Všechno si budete moct vyzkoušet, všechno si budete moct osahat, zapůjčit. Budou vás provázet četníci v uniformách i se zbraněmi. Děti si budou moct vyzkoušet střelbu ze vzduchovek, nasazení plynové masky hod granátem, ale třeba slova československé hymny nebo správné vyvěšení československé vlajky a podobně. A chtěli bychom, aby to prostě bylo živým skanzenem se vším všudy i s pochůzkovými trasami a podobně. My bychom chtěli oživit tu historii, připomenout tu historii, která tady byla, vrátit lidem nějakou hrdost i prostě obyvatelům našeho města, protože ta historie tady byla bohatá nejenom v našem městě, ale i v okolí. A trošku se na ní zapomíná. A hlavně dnešní mládež, kolikrát se zeptáte mladého kluka nebo děvčete na slova české hymny a oni ji neznají. A toto je příležitost. Jak jim to připomenout nebo je to naučit. Četnický klub si získal u obyvatel velkou oblibu a přízeň. Lidi na nás reagují velmi kladně, protože nějakou reklamu jsme si udělali sami, ale lidi četníky znají z různých filmů nebo seriálu Četnické humoresky nebo Četníci z Luhačovic, tam jsme se třeba i objevili. Ten četník je prostě taková lidová postava, je to z doby, kdy prostě ten národ se formoval, budoval sám sebe a byl hrdý na to, co dělá. A těm lidem to dneska asi chybí, aspoň si to myslím. V polovině března vrcholila ve sportovní hale Kuřimská školní liga v házené. Tak my jsme chtěli k házené přivést víc dětí ze základních škol, aby potom následně ta házená podpořila jejich talent a mohli přijít do Kuřimy do házené jako do klubu. Takže ten cíl byl jednoznačný v tom, tu školní ligu v házené rozšířit mezi děti, tak aby byla co největší základna pro kuřimskou házenou do budoucna. Pět posledních ročníků slavilo úspěch. Každý rok týmu v soutěži přibývá. V dnešním ročníku máme i poprvé týmy čistě dívčí, což předtím nebylo. Dá se říct, že zhruba kolem 10 až 12 dětí ročně nám přichází ze školní ligy přímo do oddílu házené. V letošním roce se školní liga hraje poprvé v nové hale, což má svá pozitiva. Mohli jsme přibrat další týmy, což je podstatný. Dneska vlastně můžeme hrát na třech hřištích, ve staré nafukovací hale jsme hráli jenom na dvou.
Takže to bych viděl asi jako hlavní přínos, že jsme mohli rozšířit počet týmů. Samozřejmě to prostředí se nám začíná vyplácet, že v pololetí přišlo asi 8 nebo 10 nových dětí přímo ze škol a přihlásilo se k nám do oddílu házené. Bylo to dáno i tím, že vlastně jsme tady hrajeme v nových podmínkách a přilákalo to hlavně ty přespolní, jako je z Lipůvky a z Drásova děti. Systém je naprosto jednoduchý. Hraje se jedenkrát 10 minut s tím, že děti střílí na branku a dodá větší počet branek, vyhraje. To nemá žádný složitý pravidla. My to hrajeme turnajově, kde 3 turnaje jsou kvalifikační a ten 4. turnaj je finálový. To znamená na začátku, aby si všichni zahráli proti všem a ten poslední turnaj je o tom, aby ty silnější týmy hráli spolu a ty slabší hráli spolu. Kuřimské školy pravidelně obsazují medailové pozice. Letos to vypadá opět, že vyhraje v prvních a druhých třídách Komenda a ve čtvrtých třídách vyhraje Jungmanka. Je to daný tím, že i ty děti některé hrají tu házenou, chodí do oddílu, takže jsou trošku vyhranější. Na druhou stranu třeba čebínské děti jsou výborné pohybově a bojují o medaile dneska taky. Vedeme děti ke sportu a vůbec k pohybu. Rádi se zapojujeme do všech akcí, které jsou v okolí a už 5. rokem navštěvujeme Kuřimskou školní ligu a jsme moc spokojeni. Hodnotím to velmi dobře, protože je to dobře organizované. Stojíme si, řekla bych, velmi dobře na to, že nemáme ani v našem týmu velké jakoby házenkářské osobnosti, ale opravdu jsou to jenom děti, které milují sport. Hlavním organizátorem Kuřimské školní ligy je město Kuřim. Je to největší regionální soutěž vlastně miniházené, nejenom v našem regionu, ale řadíme se mezi největší ligy v celé republice. Není to jenom pro děti z Kuřimy, ale my jako takzvaně středisková obec k nám lákáme také děti ze škol z nejbližšího okolí. Takže za těch mnoho let, který už vlastně Kuřimskou školní ligu děláme, tak nám krásně narostla v největší regionální soutěž v miniházené, takže proto si toho všímá i Český svaz házené. My tak tím trochu vlastně plníme opravdu tu roli té střediskové obce. Navíc do sportovní haly, kterou jsme tady postavili, tak ve spolupráci s těmi okolními školami, s těmi okolními obcemi, sem dostaneme děti, které se sem běžně nedostanou. Je vidět, že reagují tady na to prostředí, na to sportoviště velice pozitivně. My takhle vlastně máme spolupráci tím pádem se školami z Dolních Louček, z České, z Lipůvky, hráli tady vlastně i v minulých letech děti z Lelekovic a tak dále. Když vezmeme kolem dokola, kolem Kuřimy, tak ty školy na to reagují velice pozitivně. A hlavně ono to funguje jako podpora tělovýchovy, která dneska v těch školách je omezená na 2 hodiny tělocviku. A my potřebujeme, aby děti nejenom v Kuřimi, samozřejmě i v těch dalších obcích, dostali do sebe tu radost k tomu sportu. A je úplně jedno, jaký sport si vyberou, protože to vidíte, tady nejde ani tak moc o samotnou házenou. Tady jde hlavně o radost z pohybu, o radost z toho, že ty děti se pohybují. Máme tady dneska v těch výběrech těch škol děti, které působí v různých sportech a společně tady vlastně tráví čas, který jim dává nějaký smysl. Celkově z toho, z té atmosféry, která kolem školní ligy funguje, tak máme velkou radost. Protože vidíte, že jsou to stovky dětí, které vlastně v několika týmech tady pravidelně chodí sportovat do naší sportovní haly. Navíc nám tím vykrývají ta dopoledne, která bychom tady jinak měli prázdná, pokud tady zrovna teda nejsou tělocviky základní školy Jungmannova. Takže i tohle to je z našeho pohledu jako města pozitivní. Liga startuje vždy na podzim a vrcholí na jaře právě v březnu. Tohle to je režim, který funguje i právě proto, že následně existuje ještě další soupeření mezi vítězi těch jednotlivých školních lig, takže i v loňském roce to mělo nějakou nadstavbu, kdy ty vítězné děti z Kuřimy pak jeli třeba do Velkého Meziříčí na další meziregionální finále, takže proto končíme vlastně už touhletou dobou.